Já budu v půlce jídla. Jenom je, každý může mít 2 hodiny. To jo. Tam to mám dát. Dej si tam to. Já si to lepím. Dej si tam to. Dej si víc parmezán. To je dobrý. To je zdravý, potom to nekloužíš. Jaká je kloužka? Kávo se se tady objevila člověče. Lecář, ne? Myslím, že to je to končená paní Megi. Jak jsem uvažil dneska večer, Maru? Tak, to mají teda lepší. No rozhodně. Skoro bych řekl, že každopádně. Ještě to dojíš, to já už nemůžu. Blbne, kam to dala. Teďka, že můžeme jít 2 hodiny, tak je. Dáš to do bíška. Já ti na ně budu večer foukat. Řekla taky, ale... Víš? To nevidím. Ale já jsem to viděl.
ten Franírek, o kterém říká, že má plastinky a... Kde to on? Jiný? Říkala jsi něco, Maru? Tady ale nejsi hned přeší. Quiero abrir la vela. Momentálně moje čelo zalévá horký pot. Zatkání sluníčko, můžeš mluvit. Chceš těsně vedle slunka, no co chceš říct? Forma večer, ne? Záboru sluníčka. Chce třikrát, pak si nám to nakrátí. Ještě, že mě to mamka zaplatila. Jsem sem nechtěl jet. Zaskia.
jde do žitku. Manka si objednala hudbu na večeři svojí soukromou. A to jsem neměl salát. Ty to budeš vidět, málo vidíš. Děláš se nahoru zbytečně. Ahoj Maru. Jak ti chutnala večeře, Maruško? Je výborně. Já jsem z toho spocel i nazad. Kdyby neřekl, že ty italské jídla jsou tak mocné. To nespadne, proboj. Za tebou je krásně vidět moře. Je taky natočené trošku. Točně jenom od hlavy nahoru. A spokojená žena. Doufám. Výborný. Malou, jsi spokojená? Moc, a proč tam nesvítíš? Ty na tebe dobře viděla.